Dobrý den, opět po týdnu pro vás máme připravené nové zprávy z Českého Těšína. Práce na rekonstrukcích hned několika komunikací ve městě jsou v plném proudu. Nově se k těmto dopravním omezením přidá také uzavírka na ulici Třinecká. Více informací vám přinášíme v dnešní první reportáži. Jak jsme již v našem zpravodajství informovali, z důvodu realizace protipovodňových opatření zahájilo Povodí Odry akci týkající se odstranění mostku na ulici Nová Tovární a zkapacitnění propustku na ulici Třinecká. Právě druhá z jmenovaných sebou přinese uvedenou uzavírku. Na ulici Třinecká se chystá uzavírka kvůli opravě propustku přes tuto komunikaci. Tato uzavírka bude v období od 4. dubna letošního roku do 29. 7. letošního roku. V souvislosti s touto uzavírkou budou muset občané počítat s dopravními komplikacemi a využít objízdnou trasu. Povede po ulici Jablunkovské, Viaduktové, Nádražní, zpět do centra města na ulici Novou Tovární. Autobusy, které jezdí přes ulici Tovární na Třinec z Českého Těšína, tak tyto autobusy budou jezdit po odkloněné trase objízdné, to znamená po ulici Jablunkovské, a nebude se projíždět po ulici Tovární. Uzavřený úsek ulice bude pouze v přímém okolí propustku, tedy zhruba 30-metrový. Pro pěší bude vytvořen náhradní průchod a nebudou tedy lokalitu muset obcházet. Po dlouhé nucené covidové pauze mohlo město uspořádat společné Českopolské zastupitelstvo Českého Těšína a Češina. To bylo v pondělí 21. března v kulturním a společenském středisku Střelnice. Společná zastupitelstva jsou událostí pro zastupitele, na které se mohou setkat se svými kolegy z druhé strany řeky, ale také místem, kde se všem představují společné projekty obou měst. Jsem nesmírně ráda, že po více jak roce se můžeme setkat doslova do písmene face to face kontaktně. Před rokem, když společné zastupitelstvo bylo v gesci České strany, jsme museli využít sociální sítě. Viděli jsme se přes počítače v červnu, když naopak nás hostilo město Češin. Bylo již to mnohem příjemnější, ale i přesto byla celá řada opatření, která jsme samozřejmě museli dodržovat. Účast na společném českopolském zastupitelstvu není pro zastupitele povinná. Většina z nich si však tuto událost nenechá ujít. Dneska je to ale v jiné atmosféře. Na jedné straně nás opouští to, co bylo v minulém roce, ale chtě nechtě je tady zase jiný vztyčený prst, který naopak ještě více nás utvrzuje k tomu, že je třeba spolupracovat, že je třeba uvědomovat si, jak jsou důležité mezilidské vztahy, jak nelze bagatelizovat i partnerské vztahy mezi městy, mezi státy, mezi všemi národy. A proto jsem nesmírně ráda, že nás poctila i svou návštěvu paní konzul, paní Izabela Vojko-Chvastovic z Ostravy. Pro konzula nebo vůbec po představitela diplomatické mise v cizí zemi, v přijímací zemi, takové shromáždění nejdůležitější pro budování celých mezinárodních vztahů, vztahu mezi dvěma státama, protože vztahy, nejenom ty mezinárodní, jsou založené na mezilidských vztazích, na poznání toho druhého, na poznání jeho kultury, na poznání jeho potřeb. A tady obě města, paní starostka a paní burmistř, pomáhají nejenom k stavění mostu mezi dvěma státama na řece Olze, ale na propojování lidi, kteří žijí v Českém Těšině a v Těšině. Ty spotkania jsou proto, abychom mohli na bieżąco podsumowywać sobie zrealizowane zadania, popatrzeć na wspólne inwestycje, które realizujemy, ale także omówić kolejne etapy naszych wspólnych zadań, kolejne pomysły na współpracę. Jesteśmy też w szczególnym momencie, ponieważ przed nami nowa perspektywa finansowa Unii Europejskiej i zależy nam na tym, aby dobrze przygotować się do wspólnego pozyskiwania środków na nasze zamierzenia, na nasze inwestycje i robimy to przede wszystkim po to, aby poprawiać jakość życia mieszkańców Cieszyna i Českého Těšína. Hlavním bodem, na který se všichni přítomní těšili, bylo představení společného českopolského loga obou měst. Logo, které je svědectvím toho, že ta spolupráce fungovala, funguje a já jsem pevně přesvědčena, že fungovat bude, protože v obou městech, v tom jednom velkém dvojměstí žijou lidé, kteří mají k sobě velmi blízko.
a myslím si, že i ta společná setkávání, společné zastupitelstvo, které se jeví možná jako velmi oficiální, ale pak, když se pak setkáme u těch vzájemných rozhovorů, tak jde vidět, že jedná se nejenom o takové to setkání pracovního charakteru, ale že jsou tady i velmi dobré přátelské vztahy. Po dobu vlastně zavření hranic velmi silně jsme si uvědomili, že je to jeden organismus. Rozdělený nějak jenom na mapě a ve skutečnosti. Je to neuvěřitelné, jak to dohromady profesionálně skutečně funguje. Obě města mají svá loga, která je reprezentují. Nové společné logo se bude používat na akcích, které Český Těšín a Češin společně organizují. Projekty, které naše město doprovází, ať již to vezmu svátek Tří bratři, kino na hranici, divadelní festival Bez hranic, strachy na zámku a tak dále. Jsou to akce, které k oběma městům patří, ale možná v ten pravý okamžik si málo kdo uvědomuje, že to jsou zrovna ty českopolské projekty, to je ta českopolská spolupráce. A chceme, aby to společné logo se objevalo všude tam, kde deklarujeme tu vzájemnou spolupráci, kde si uvědomujeme to, že kdyby nebylo Češi, nemohl by být ten projekt a stejně tak, aby v Češině si lidé uvědomili, že kdyby nebyl Český Těšín, tak by nemohli se těšit společnými projekty. Cílem společného loga není informování pouze lidí z regionu o tom, že tyto projekty vznikaly společně v Těšínech, ale aby se o dobrých vztazích dvou měst, které se občas spojují v jedno, vědělo i jinde. Proto je to jakási taková marketingová značka, aby jsme ukázali a prezentovali jak celé České republice, tak i celému Polsku, že na tom pohraničí žijou velmi dva specifická a jedinečná města, která nejenom, že deklarují, že mají k sobě blízko, ale rovněž i společně pracují a všechny ty akce dělají jak pro občany Českého Těšina, tak i Češina. Společné zastupitelstvo obou Těšínů bývá zpravidla dvakrát do roka. To příští bude na polské straně. Polský kulturně osvětový svaz ve spolupráci s městem Český Těšín uspořádali v sobotu 26. března charitativní koncert na podporu Ukrajiny. Ten byl v hlavním sále kulturního a společenského střediska Střelnice. Organizátorům se podařilo sehnat prostory, ozvučení i pestrou škálu vystupujících bez jakéhokoliv nároku na honorář. Veškerý zisk tak poputuje těm, pro které byl koncert uspořádaný. To byl impuls jakby solidarności z Ukrainou, zresztą nazwaliśmy ten koncert Solidarni z Ukrainą. Rada Kultury Zarządu Głównego PZKO przyszła z tym projektem. Zwróciliśmy się do miasta Český Cieszyn, czy udostępni nam nieodpłatnie właśnie Dom Kultury Strzelnica. Zgodzili się, więc współorganizujemy ten koncert. Je to jedna z možností, jak se lidé mohou zapojit, jak mohou podpořit v téhle nelehké době tu situaci, která je pomoc uprchlíkům. A právě i koncert je jedním z momentů a v Českém Těšině jsme právě ve spolupráci s PZKO tím, že jsme poskytli zázemí našeho kulturního a společenského střediska, se stali spoluorganizátory a proto jsme rádi, že snad bude plno, lidé přicházejí, kupují si lístky, takže je to dobrá podpora. Koncert byl rozdělený do dvou částí a vystoupili na něm jak známí interpreti, tak ti méně známí. Hudební podvečer začal sborovým vystoupením. Wykonamy specjalnie na tę uroczystość przygotowane dwie pieśni w opracowaniu Józefa Firli Etiudę Edur Chopina, którą zaakompaniuje nam Joanna Lipowczan-Stawarz z Państwowej Szkoły Muzycznej w Cieszynie. Duet zaśpiewają Danuta Bańczyk, sopran i Maryla Chobot, mezzosopran. I druga pieśń Włodzimierza Sołtysika, Daj Ci Boże Dobrą Noc. Daj Ci Boże Dobrą Noc, szczęśliwy Bóg. Te pieśni są bardzo specyficzne, ponieważ pierwsza wyraża tęsknotę do kraju pełnego pokoju, do kraju ojczystego, gdzie szanuje się drugiego człowieka, gdzie życie drugiego człowieka jest bezcenne. I druga pieśń jest takim pożegnaniem żołnierza, który udaje się na wojnę i nie wiadomo, czy wróci i żegna swoją ukochaną. Myślę, że one pasują do dzisiejszej uroczystości i do sytuacji, w jakiej wszyscy właściwie znaleźliśmy się. Bo nadchodzi zima. Hudebním podvečerem provázeli herci polské scény Těšínského divadla, kteří vyplňovali momenty mezi jednotlivými zpěváky recitací děl polských básníků narozených ve Lvově a ukázkami z knih ukrajinských spisovatelů. Jeśli miasto padnie, a ocaleje jeden, on
będzie niósł miasto w sobie po drogach wygnania. On będzie miasto. Jednou z vystupujících na koncertě pro Ukrajinu byla také zpěvačka Darina Krygel. Ta si připravila vlastní tvorbu. Cały czas czekamy skrycie, kiedy życie przepchnie się na skroś. Przygotowałam dwie piosenki mojego autorstwa. Jedna jest nowa, nazywa się Raz po raz, a druga już z moich wcześniejszych kompozycji pod nazwą Wiatr dźwiga piach. I moim zdaniem obie jakby pasują do teraźniejszej atmosfery, chociaż tworząc je w ogóle nie wiedziałam, co będzie się działo w przyszłych latach. Před začátkem nebo i později o přestávce si mohli návštěvníci nakoupit různé předměty, které vyrobili okolní PZKO. Kompletní výtěžek z prodeje se přidal k penězům ze vstupenek. Koncert pro Ukrajinu si nenechala ujít celá řada osobností, mezi nimi také konzulka Polské republiky v Ostravě. Polský związek kulturalno-oświatowy v Republice České zawsze bardzo dobrze współpracuje z władzami českého Cieszyna, organizując różnego rodzaju charytatywne wydarzenia, tak jak dzisiejszy koncert dla Ukrainy, ale również inne koncerty i inne spotkania, które są wyrazem wsparcia dla osób potrzebujących. Jeszcze dzierżymy ruiny świątyń, widma ogrodów, domów. Jeśli stracimy ruiny, nie pozostanie nic. Výtěžek z koncertu se rozhodlo PZKO rozdělit mezi tři organizace, které pomáhají jak u nás, tak v Polsku. Cały dochód z tej zbiórki zostanie przekazany do domu rekolekcyjnego parafii rzymskokatolickiej w Czeskim Cieszynie, która już od początku ma tutaj grupę dzieci i opiekuje się nimi, oraz do Stowarzyszenia Wspólnota Polska i Fundacji Pomocy Polakom na Wschodzie, którzy na terenie Polski, ale także Ukrainy, pomagają właśnie Polakom z Ukrainy. Ci, którzy uciekli, ale także tym, którzy pozostali na Ukrainie i walczą albo są w bardzo trudnej sytuacji i materialnej, ale także zdrowotnej. Tu właśnie mamy informację, że tam są największe potrzeby. Śnieg zasypa dzisiaj wszystkie drogi. Na začátku se organizátoři báli, že se nepodaří prodat všechny lístky na koncert. Pár dní před samotnou událostí se však podařilo prodat přes 190 vstupenek a další se dokupovaly ještě na místě. Nakonec se podařila pro Ukrajinu vybrat částka přes 115 000 korun a sbírka bude pokračovat až do konce března. Minulá sobota v Amosu se nesla ve znamení nadcházejících Velikonoc. Návštěvníci si mohli vybrat ze tří rukodělných aktivit, které se vážou k tomuto svátku jara. Pro sobotu v Amosu s podtitulem Jaro přichází nachystali její organizátoři tři workshopy. Prvním z nich bylo zdobení kraslic takzvanou madejrovou technikou. A vlastně nám evokuje krajku madejru, kterou si můžete představit. Jde vlastně o to, že se nejdříve do vejec vyvrtají dírky, to se dělá tamhle vedle v místnosti, a potom se to dává na chvíli do sava, aby se to vejce zbavilo těch blanek, které tam vlastně zůstanou. Pak se vejce vyfénuje a už dochází jenom k zdobení, takže potom už je to na tom autorovi, jak moc to přiblížíte krajce a jak moc to je v závěru podobné. Zdobení kraslic probíhá roztaveným voskem nanášeným různě velkými špendlíky podle toho, jak širokou čáru chcete vytvořit. Rychlost, jakou zdobená vajíčka vznikají, se liší podle náročnosti vzoru i zručnosti. Záleží na té vaší trpělivosti, jakou s tím máte. Ten samotný proces toho vrtání je na chviličku. Nejdřív je dobré si to rozvrhnout, kde chcete mít ty jednotlivé dírky a mít i představu o tom, jak chcete, aby to vejce potom vypadalo. Takže někomu pečlivému to trvá klidně i 2 hodiny. Nebo do hodinky, někomu i 10 minut. Druhý workshop byl věnovaný velikonoční výzdobě domova. O něj byl největší zájem. Připravila jsem pro ně sprouti z břízy, takové věnečky, které si museli dotvořit tady, a na to si mohou dát cokoliv chtějí. To znamená brušpanek, mají tady liko, mají tady ptáčky, peříčka, vajíčka, květinky si mohou nabarvit. Prostě tak, jak se komu líbí, nebo jak to cítí. Mohou se dát i větvičky, můžeme si udělat i na stůl takový velikonoční věneček, nejenom na dveře, jo. Zkrášlí tu velikonoční náladu a tu pohodu.
Vy už máte velikonoční věneček hotový. Kam přijde? Přijde na dveře. Určitě přijde na dveře, jinak já jsem vlastně dneska tady poprvé, takže jsem ráda, že jste se toho mohla zúčastnit. Ve volném čase taky ráda tvořím, ale tady bylo více možností. Paní nám pomohla, takže určitě půjde na dveře tady tenhle ten věneček a jsem moc ráda, že jsem mohla stravit takové dopoledne při sobotě. Každý velikonoční věnec, který v sobotu v Amosu vznikl, byl jedinečný a každý přináší do domova kousek jara. Mezitím se opatru výš chystalo velikonoční pečení. My jsme zvolili jídáše, tradiční velikonoční jídáše, kde je opravdu velmi důležité mít zpracováno kynuté těsto. To jsme vlastně museli připravit v předstihu, jelikož těsto jaksi musí dozrát k tomu, abychom mohli s ním pracovat. Kyne tak hodinu, pak se ještě přepracovává a nechává se trošičku ještě taky nakynout. A mezi tím, než si hospodyňky udělají ty tvary, které chtějí, tak se zase nechává kynout, než se dává do trouby. Esíčka, copánky nebo třeba bochánky, takové tvary může mít pečivo zvané jidáš. Pak jsou různé takové procedury, že se těsto, než se dává do trouby, máže, to víme každý, že vajíčkem se pomáže a pak, jak se vytáhne, tak budeme dělat takovou polevu, med s máslem a budeme potírat hotové jídáše. Sladké jídáše se mají upéct i sníst na Zelený čtvrtek. Věřilo se, že kdo jídáše sní za svítání, bude se těšit pevnému zdraví. No s tím, jak jsem to dělala poprvé a nejsem nějak zručná, tak jsem spokojená. Všechno jedno poprvé, tak příště už možná bude lepší. Vynikající, protože se potkáme s jinýma lidma, vyměníme si zkušenosti. Tak jsem spokojená na vysost. Sobotní dílny nebyly tím posledním, co lidé v Amosu pro veřejnost před Velikonocemi chystají. 14. dubna připravujeme v Pink Aréně takovou větší akci a je to zase akce našich folklorních souborů Slezánek Slezán. Budou tam workshopy pro děti, mohou si spoustu věcí odnést hotových výrobků. Budou tam i takové prodejní stánky, budou tam i nějaké kulinářské překvapení, to znamená, my tam chceme udělat opravdu i takový koutek pečených výrobků. Co se na Velikonoce vlastně všechno peče? Vlastně od těch jídášů už, co děláme dnes, až po mazance, velikonočního beránka. Budeme vynášet mořanu a budeme ji upalovat na naší zahradě. Takže já srdečně všechny zvu a doufáme, že se v hojné účasti opět zase setkáme před Velikonocema. To je ze zpráv z města už vše. Opět za týden se na vás budeme těšit s novými informacemi. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.